Miroslav Ondrej. A moje krásná kolegyně Natálka Hlubová. A dovolte, abych vám představil naši porotu. Začnu zprava. Jako první Daša Hakova. Jako třetí Nikola Delenová. A předseda poroty pan Pavel Petržela. A hudební doprovod naše kamarádka Míša Kosinová. Děkuji, že jste si vydala.
který nám zajistil tyto krásné ceny, a to je Dáša Háková.